Letos je Siemens opět na veletrhu Forarch. Představujeme tu zákazníkům náš inteligentní modul Logo a řešení pro efektivní spotřebu energií. Díky změně zákona jsou podniky nyní nuceny každé 4 roky dělat energetický audit. Vlastně řešení, které my máme, které se jmenuje Simatic Energy Suite, vám umožní monitorovat si spotřebu energií průběžně a díky tomu vyhodnocovat průběžně, kolik vás co stojí a současně naceňovat správně všechny kroky vaší výroby. Nestane se vám tak, že nevíte, kolik vás stojí nehotový polotovar, případně kolik vás stojí údržba vašeho domu nebo větrání v zimě. Simatic Energy Suite vám tedy umožňuje nacenit perfektně do posledního kousku každý váš produkt a všechny operace, které provádíte. Díky tomu jste schopni ve vašem průmyslovém podniku zapojit jak výrobní linku, tak celou budovu do jednoho celku a dosáhnout tak ještě větších úspor. Vy můžete využívat například rekuperaci energie z výtahů pro energeticky náročné operace typicky sváření a naopak můžete využívat rekuperovanou energii z vašich měničů průmyslových zpět do budovy. Naším hlavním exponátem tady na Forarchu je inteligentní relé Logo, které vám za minimální náklady umožňuje chytře řídit váš dům. Jeho hlavní devizou je integrovaný webový server, takže vy můžete vlastně vaší standardní elektroinstalaci velice jednoduše a za nízké náklady připojit na internet a vzdáleně ji spravovat. Samozřejmě oproti standardním domovním systémům, díky tomu, že přicházíme z průmyslu, nabízíme maximální možnou otevřenost, nejste omezeni nějakými funkcemi, případně nejste omezeni nějakou rozšiřitelností systému a nabízíme vám také maximální bezpečnost. Každý se ho naučí programovat za 3 hodiny, což perfektním způsobem ilustruje to, že ten systém je opravdu důmyslně jednoduchý. Zároveň však může sloužit i pro velice komplexní a složitá řešení. Například na letišti v Curychu je těchto systémů nasazených 1000 v jedné velké síti, kde funguje jako distribuovaný řídící systém osvětlení a vytápění příletové letištní haly. Díky tady tomu vlastně vidíte, že i váš dům si můžete modulárně nakombinovat přesně tak, jak potřebujete a bude sloužit Logo přesně vašim potřebám. Logo je tedy díky svým vlastnostem a funkčnostem ideálním vstupem do světa automatizace a digitalizace pro váš dům.